Hi, my name is Marek Šindelka, and this is a chapter from my novel Material Fatigue. Muži se pustili do práce. Amir pozoroval pohyb bot. Jedny prochozené běžecké, jeden pár černých polobotek, jedny pevné kotníkové pracovní, místy s lehkými prasklinami v kůži. Ty patřily k vytetovaným hodinkám. Pamatoval si způsob chůze. Krátké, energické kroky běžeckých bot, polobotky vykračující špičkami od sebe, přerušovaný pohyb pracovních, 2 kroky, pauza, klapnutí podrážky, 3 kroky, pauza, otočka, krok. Vzali prvního z chlapců a začali ho nakládat. Schrbený mužík se strništěm přešlápl z nohy na nohu, ale zvednout hlavu a pohlédnout tím směrem se neodvážil. Amir viděl, jak pracovní boty odvádějí chlapce k dodávce. Viděl, jak ruka s hodinkami sevřela plastovou rukojeť odlamovacího řezáku, palcem vysunula list čepele podobný břitvě a jediným soustředěným tahem prořízla bok sedadla. Ruka opatrně stáhla potah z konstrukce, odkryla vrstvu molitanu a obnažila kovovou klec. Svařené kovové pruty přesně kopírující tvar sedadla. Paže sevřely chlapce a začali ho sunout do klece. Všechno se odehrávalo v tichosti, bylo slyšet jen oddechování, občasné vrznutí kovu, šustění látky. Chlapec mlčel a snažil se pomáhat. Soukal se do klece, nohy musel pokrčit pod sebe, ruce semknout pevně podél těla, hlavu napasovat přesně do opěrky krku pro řidiče. Seděl v kleci jako v nestvůrném korzetu. Nemohl se ani hnout. Vytřeštěnýma očima hleděl přímo před sebe, ale neříkal nic. OK, zeptal se kdosi. Chlapec polekaně přikývl. Začali ho balit do molitanu. Tělo postupně zmizelo pod jeho měkkými pláty. Ruce molitan přelepily stříbrnou páskou, pak přes celé sedadlo přetáhli černý potah. V místech hlavy byl proděravělý množstvím malinkých otvorů pro vzduch. Kdo si vzal velkou jehlu s černou nití a začal potah sešívat. Chlapec byl pryč. Jako by ho auto pozřelo. Ruce zabouchly dveře a šli si pro dalšího. Amir naprázdno polkl. Zachytil bratrův pohled, oči plné nejistoty, tak černé, že si Amir mimoděk pomyslel, že musí být těžké. Těžší než oči jiných lidí. Na otázku, kterou v nich četl, Amir odpověděl nepatrným kývnutím hlavy, aby bratra uklidnil, aby dal najevo, že je všechno v pořádku, všechno bylo domluveno právě takto, tímto způsobem, není se čeho bát. Pak ale hlavou uhnul, protože už bratrův pohled nedokázal snést. Otřel si čelo. Muž s hodinkami mezitím nakládal dalšího chlapce. Další sedadlo se otevřelo a vstřebalo do sebe mladé, tvárné tělo. Další pár očí zmizel pod černým potahem. Auto se plnilo těly. Pak opět ruka s hodinkami, 6 hodin, 48 minut. Ten čas začal dávat jakýsi podivný smysl. Amir si byl jistý, že ten údaj je něčím nesmírně důležitý. Byl na závratě, jako když se zhoupne loď. Trochu se mu zatočila hlava. Potřebuje čas, jen ještě trochu času. Poprvé skutečně zaváhal. Nejradši by okamžitě odešel. Jsou přece jiné možnosti, jiné cesty.
Ale pak mu došlo. Mají peníze. Mají naše peníze. Ohlédl se na mužíka, ten už byl zase v té své škvíře. Měl najednou strašnou chuť ho praštit. Přelomit mu tu jeho odpornou, neholenou čelist. Cítil, jak se mu do kloubů zatnuté pěsti nalévá krev. Nacpat ho celého do té jeho škvíry. Narvat ho tam, až z něho nezbude nic. To všechno Amirovi proběhlo hlavou v setině vteřiny, kdy se ruce přiblížily, aby si vzali bratra. Jenže jakmile chlap došel až k ním, zachytil Amirův pohled a bratra se nedotkl. Snad právě pro ten pohled, pro to, co se dělo v jeho očích, si ruce vytáhly z řady jeho. Thank you.